This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Podle posledních zpravodajských informací naší výzvědné služby má Buchar vysoce utajovanou Bucharovu bezpečnostní biblu, jejíž první díl má neuvěřitelných více jak 5500 stran textů a obrázků a zajímavých bezpečnostních materiálů, které hodlá postupně zveřejnit na YouTube kanále Bucharovo doupě. Máme se opravdu na co těšit.